Mladý muž Čtenářů v svět Mrs. Browning řekla v auroře Lí, že básník dovede mít národnost dvojí. Tož to nevím, ale často se říká, že poznat o jazyk víc znamená žít o jeden život víc. V tom mám některé zkušenosti. Německy jsem znal už jako děcko od matky, ale Němčina mě přece nebyla druhým jazykem mateřským. To jsem až moc dobře poznal, když jsem přišel na německou reálku do Hustopečí. Kluci se mé Němčině smáli. Při německých školních úlohách jsem měl potíže. To pominulo teprve na gymnáziu, ale ne docela když jsem vydal svou sebevraždu, známý německý spisovatel ji přečetl s pozorem na jazyk. Našel v knize asi tucet slavismu. V německém okolí jsem mluvil skoro pořád česky, nabitě s kamarády v českých spolcích. Německy jsem slyšel jen ve škole a kondice jsem dával po německu, ale hlavně jsem německy četl. Brzy jsem se dostal ke Gétovi a Lessingovi. Géte mě na počátku chytl víc svou lirikou než Faustem a Lessing mě připoutal k řekům a římanům. Krom toho mě otevřela Němčina literaturu poučnou a hlavně v překladech světovou. Shakespeara a ty jiné velikány jsem poprvé poznal v německých překladech. V Lidem Vídně jsem se zabýval dost literaturou rakouskou, grillpárcrem a jinými. Snažil jsem se touto literaturou pochopit Rakousko a Vídeň. Se zájmem jsem stopoval literáty z Čech, Hartmana, Meissnera a čtu naše německé spisovatele stále s tou pozorností. Z uherských rodáků mě svou poezí i životem upoutal Lénau. Také Beck byl z uher. ve Vídni jsem s ním přišel v nepřímý styk. Francouštině jsem se jednou začal učit v Čejkovicích, když jsem učiteloval. V Čejkovicích byly, jako i v některých sousedních místech, potomci francouzských kolonistů, které tam přestěhovala tuším Marie Terezie z Lotrinska. Vyskytovala se tam jména jako Doné, Biza a jiná. Kolovalo několik zpráv o těchto kolonistech. Páter Satora navrhl mě a podučitelovi Štanclovi, abychom se učili francouzsky, On sám nás učil třeba, že jazyka neznal, ale vyznal se v gramatice a pomáhala mu latina. Dlouho to učení netrvalo. Sám jsem se dal do francouzštiny v tercii. Zajímalo mě totiž srovnávat francouzskou gramatiku s latinskou. Učil jsem se sám, ale vyučoval jsem tehdy spolužáka a u něho v domě jsem slýchal učit francouzsku, tož jsem hleděl pochytit výslovnost. Říká se, že lidé s hudebním sluchem si osvojí líp cizí výslovnost. To by bylo k dobru nám, Čechům a Slovákům, když jsme, jak se tvrdí, muzikanti. Francouzsky jsem četl hodně, co jsem kde popadl. Sám jsem si z toho mála, co jsem měl, kupoval francouzské učebnice jako historii, geologii a tak. Četl jsem romány, Balzaka, Sandovou, Dumasy, Higa, ale víc mě zajímal Rena, Iber Iacint hrál tenkrát velkou roli Teprve ve Vídni na univerzitě a později, kdy a kdekoliv jsem měl přístup do knihoven, studoval jsem francouzskou literaturu soustavněji. Dostal jsem se ovšem také k Na tom jsem vycitoval vlastní charakter francouzský. Upoutal mě hodně Molière. Z básníků jsem si zamiloval Musetta, ze Chateaubrianda jsem si to a ono dokonce sám překládal, tak byl blízký mému romantismu. Z myslitelů to byl Descartes a pak Comte. Hluboce mne zaujal Pascal. V Demetrovi jsem studoval katolicism. Rousseau mně držel stejně svou eloázou jako svou sociální smlouvou. Voltéra jsem četl, ale neudělal na mne zvláštního dojmu. Za to do Francouzský duch je obdivuhodný. Říká se, že francouze vyznačuje zvláštní logičnost nebo jasnost. Možná, nazval bych to deduktivností a důsledivostí. A přitom ta silná iniciativnost, francouzská revoluce, francouzský socialism dali světu nové problémy a nová řešení. Francouzské umění, francouzská literatura dávají nové a nové podněty. K tomu připočkete francouzský smysl pro formovost. Právě vidíme ve francouzích vlastní pokračovatele Římanů a živý zdroj klasicismu. Protože jsem tolik a stále francouzsky četl, nešel jsem do Francie. Myslím, že je to chyba. Člověk líp rozumí, když nazírá na národy také očima, ale neměl jsem na to dost prostředků a když už jsem někam jel, volil jsem země, které jsem neznal tak dobře z jejich literatury. Posud sleduju francouzskou literaturu, pokud stačím. Ty francouzské vlivy jsem od samého začátku docela vědomně vyhledával jako protiváhu proti vlivům německým. Mne mrzelo, že tak mnoho našich lidí o Francii a o Rusech vlastně jen na plano horovalo, jako když zpívali Rus je s námi, kdo proti nám toho Francou smete a přitom se prakticky omezovali na Němčinu. Já jsem to naše frankofilství a rusofilství prožíval konkrétně. Hleděl jsem se propousat do literatury a ducha těch národů. Prosím vás, mě někdy říkali germanofil. De facto jsem byl víc než kdo jiný odchován literaturami neněmeckými, jak říkám, francouzskou, ale také ruskou. Jak tuto jsem četl, O tom vám dává svědectví moje kniha o Rusku. Já jsem ty naše křiklavé arci slovany, kteří se nenaučili ani azbuce, nemohl cítit, to je pravda. Z Rusů mě byli milí Puškin, Gogol, Gončarov. Tolstoj je mě veliký umělec, i když jsem se s ním přel o jeho názorech. Dostojevský mě zaujal i negativně. Musil jsem být proti té ruské a slovanské anarchičnosti, které přes všecek svůj návrat ku pravoslaví nepřekonal. Stal se svou dvojakostí otcem ruského jezuitství. Rád mám Gončarova a Gorkého. V Turgeněvu mě něco vadí. V ostatních slovanských jazycích dovedu jak tak číst, volím však raději překlady. Mickiewicz a Krasinský mě velmi zaujali. K anglické a k americké literatuře jsem se dostal později, hlavně vlivem své ženy. Ty dvě literatury. Znám po tolika letech četby dost dobře, a čtu je až dodnes nejvíc. Zdá se mi, že aspoň v románech jsou i formou, i obsahem zajímavější než literatury jiné. Víc mě říkají, víc se v nich dovídám. Obě tyto literatury vám dávají mnoho jemných a moudrých zkušeností. Italsky, dovedu číst a znouze jim mluvit, ale většinu italských autorů, to jsem v překladech francouzských, německých, anglických, z filozofů, mám velmi rád Víka. Literatury severské a ostatní znám jen z překladů. To ano. Od dětství až dodnes jsem. Nenasytný čtenář. Mám napsanou studii o svém poměru k literatuře, snad ji uveřejním. Chtěl jsem si v ní sám objasnit, jak, do jaké míry dovede na člověka působit národ cizí. Jak si dovedeme osvojit cizí jazyk a jak dalece tím vnikáme do ducha toho národa? Kolik si můžeme z toho cizího osvojit, jak to zpracovat a strávit? Jak se nám podaří syntéza a jak ty vlivy formují náš charakter intelektuálně i mravně? Delší dobu jsem zamýšlel ty své názory a studie napsat jako deník čtenářův, když člověk čte od svého osmého, desátého roku, to toho načte. Od jak živa jsem vedle filozofů a snad víc než filozofy četl veliké básníky. Říká se jim přece básníci myslitelé, Mne Goethe nezajímal méně než Kant, bavíce, a stejně jiní vásníci od Shakespearea počínajíc. Dante mi zůstal jaksi nedostupným. Vásníci a umělci vůbec přemýšlejí o životě a jeho problémech neméně a přitom konkrétněji, než filozofové tomu, kdo dovede číst, dávají nesmírně mnoho poznání. A chceme-li poznat duši a ducha cizích národů, je k tomu umění nejistější cestou. Neznám-li jazyka, necítím se u národa dost doma, nevidím do něho, proto jsem vědomně jezdíval jenom tam, kde jsem se dovedl domluvit s lidmi jejich jazykem. No ano, jel jsem ovšem i do Egypta, Palestiny a Řecka, ale jel jsem tam za jejich starými kulturami, ne za dneškem. Já jsem svým vzděláním vědomně Evropan. Chci tím říct si, že mě kultura evropská a americká Amerika je etnicky i kulturně kusem Evropy přeneseným neúplně do Ameriky, duchovně stačí. Východní filozofie a literatury znám velmi málo a z druhé ruky, protože neznám východních řečí. Kultura Indie, Číny, Japonska. Je mně nedostupná. Jsem hodně skeptický k těm hlasům, které je vynášejí a vyvyšují nad kulturu evropskou. Vím, že by se mně mohlo namítnout, že tady mluvím jako slepý o barvách. A jako Evropan jsem západník. To říkám vůči těm slavofilům, co v Rusku a slovanstvu vidí něco nad evropského. Nejlepší rusové byli také západníky. A naše literatura, česká a slovenská, četl jsem ji hodně a znám ji, mohu říci, dost důkladně, ale vy mladší jste v ní a s ní vyrůstali a proto z ní dovedete víc vyvážit. Já v dětství a jako středoškolák neměl tolik a tak dokonalé literatury jako vy. Dostal jsem se k české literatuře, když už jsem se začetl do literatur světových. To srovnávání se světovými vzory nedovolilo mě nadšení, kterého vy mladší jste schopni. Proto mé kritiky našich básníků byly většinou negativní. Chcete-li vědět, koho mám nejraději, tedy máchu. Třeba, že v něm vidím jen náběh a nehotovost, ovšem geniální. Mám rád Němcovou, Nerudu, Havlíčka, nejen publicistu, ale i básníka. Stále mě zajímal Vrchlický, v jeho lirice je mnoho znamenitého, ale musí se to z jeho nadtvorby vyhledat. Četl jsem snad všechny naše i slovenské romány. Pozoruju, že naše poezie je silnější než romány. Zejména nám chybí román český a slovenský, totiž takový, kde by se projednali naše přítomné národní a teď i státní problémy, a odkud by domácí i cizí čtenář mohl vyvážit ducha národa. Srovnejte třeba výši norského románu s naším. Jsou partie v Čapku Chodovi, Holečkovi, Hermanovi a jiných, které čtu s potěšením. Cením si i některých z našich mladších a nejmladších, zejména liriku. Řekl bych, že cizí literatura mě dává víc ideí, víc krásy a dokonalé formy. Naši básníci mě dávají poučení o našich národních nedokonalostech a bolestech. V našich mladých Cítím silné umělecké úsilí a touhu po světovosti, po světové úrovni. Před válkou i hned po ní byly naše duchovní síly jednostranně zaujaty politicky. I ta celková chudoba nás tísnila. Český spisovatel se nemohl literaturou uživit. Samostatnost republika může uvolnit náš duchovní život. To prospěje a už prospívá i literatuře, jak vidět ze zájmu ciziny oni a o všecko naše umění. Po celý život jsem hleděl mimo literaturu vlastní a slovanskou. Vniknout v literaturu a tím i kulturu řeckou, římskou, německou, francouzskou, anglickou, americkou, italskou, skandinávskou a ještě španělskou, už méně v ty ostatní. Pokoušel jsem se o syntézu organickou a hodnotící. A myslím, že jsem všechny ty vlivy tak dost harmonizoval z našeho stanoviska národního. Rozhodující, formující vliv na mne, myslím, neměli ti básníci a filozofové, ale život. Život vlastní a náš. Univerzitánem Za mých studentských, vídeňských let měl na mne největší vliv jako učitel a člověk filozof Franz Brentano. Chodíval jsem k němu na návštěvy hodně často. Na jeho přednášky odpolední jsem nemohl chodit, byl jsem vázán svým privátním učitelováním. Brentano býval katolickým knězem, ale vystoupil z církve, že nesouhlasil s Vatikánským koncilem a s dogmatem o neomilnosti. Ten koncil byl i mně kamenem úrazu. Ale o náboženském problému ani v přednáškách, ani v rozhovoru Brentano nemluvíval. Přestal na výstupu z církve mě mnoho prospěl svým zdůrazňováním metody, empírie a snad nejvíc příkladem své pronikavé kritiky filozofů a jejich učení. Zvláště měl na mužce Kanta. Brentanem jsem poznal filozofy Štumpfa a Martiho. Brentano měl na inteligentní žáky veliký vliv k jeho žákům ve Vídni patřil tehdy také Majnong. Z jiných filozofů jsem osobně poznal v Lipsku Drobiše, Vunta, Heinze a Venária. Navštěvoval jsem jejich přednášky a stýkal jsem se s některými ve filozofické jednotě, kde bývaly živé diskuse. Sám jsem v ní jednou přednášel o moderní sebevražednosti. Fechner už nepřednášel, ale byl jsem několikrát u něho. Nesmírně se mi líbil jako člověk. Do některých přednášek jsem chodil s Husserlem, který se později dostal pod vliv Brentánův a jeho školy. Více než filozofií jsem se zabýval v Lipsku přednáškami teologickými. Poslouchal jsem Ludharda, Frick, a jiné. Vůbec Lipsko a jeho kultura mě sloužily k tomu, abych chápal protestantism. Ale filozof, který nám nepůsobil nejsilněji, byl Platón. Předně svým zájmem o náboženství, etiku a politiku a tou zvláštní kombinací teorie a praxe u Platóna je překrásná také ta zvláštní jednotnost světového názoru, i když pochází z jisté nedokonalosti totiž z toho, že na tehdejším stupni vývoje nebyly vědecké obory ještě tak přesně rozhraničeny. I proto jsem měl k Platónovi intimní vztah, že byl velikým básníkem a umělcem. Já jsem odjakživa živa miloval básníky a zabýval se jimi stejně jako filozofy. A snad i víc. Ano, já jsem i dnes platonikem. To bych vám mohl ukázat na svém poměru k vývojovým teoriím. Nebojte se, já se nepustím do špekulací o darvinismu, novodarvinismu, lamarkismu, vitalismu a tak... Platónovi ideje přijímám v této formě. Věřím v ideu života. Ideu života? Rozumím, že život, jediný život, je stělesněn v množství forem. Každý živočich je jakožto živočich těm ostatním v něčem podobný, v něčem nepodobný, Právě proto, že je živý jako oni. Podle podobnosti mohu z toho celého množství živočichů sestavit stupnici od nejjednoduššího až k člověku. Takové ustupnění, takovou hierarchii provádíme ve všech oborech, když srovnáváme, pořádáme, hodnotíme. Ptáte-li se, jak ty různé formy a druhy vznikly, odpovídám, že nevím. Ale odmítám Darwinovu mechanickou nahodilost, odmítám jeho selekční princip boje o život. Při pší své anglické empiričnosti má Darwin fantastickou metodu právě v tom, že z metodické stupnice podle podoby učinil stupnici vývojovou, descendenční. Proti Darwinovi přece přírodovědci postavili Lamarka. Neolamarkismem učiněn ústupek darvinismu, neodarvinismem se dělají ústupky lamarkismu v rozličných formách. Konečně se ozývají vitalisté také rozmanitých škol, jako lajik si z toho vybírám to poučení, že o skutečném vzniku druhů, respektive druhů nových, vědecky ještě nic nevíme. Po mém rozumu je darvinism jedna z forem historicismu a relativismu, proti kterému jsem vždycky hájil realism. Nevěřím, že se, jak to chce Hekl, množství živočichů vyvinulo z několika pradruhů, nebo dokonce z pradruhu jednoho. A nevěřím, jak pravím, v rozdruhování nahodilé a mechanické. Držím se hypotézy tvořitelské. S tvůrcem mě ideje dostávají jistou podstatu metafyzickou. Totiž, že jsou a byly ideami tvořitelovými. Jak vidíte, bez trochy metafyziky se neobejdeme. Ale doufám, že jsem nepřekročil rezervu, kterou si v těchto věcech ukládám. Platónem jsem ovšem došel k Sokratovi. A rozumí se že jsem ho srovnával s Ježíšem. Ježíš byl mě prorokem náboženským, Sokrates apoštolem filozofickým. Ta jeho majeutika a ironie zastaví na ulici velekněze a vyptává se ho tak dlouho o náboženství, až řecký páter sám musí doznat, že je trouba nebo mluví s generálem o vojenství, se sofistou o sofistice a ukazuje, jak ti lidé nedovedou myslet ani o svém kšeftu. Jen si považte, jaká to byla doba. Takový vychovatel jako Sokrates, takový filozof jako Platón, takový systematik a scholastik jako Aristoteles. Aristoteles, co ten znamená prostředověk a lidstvo? Jeho poměr k Platónovi je zvláštní byl Platonův žák, dvacet let chodil k němu do školy, je platonik, ale je zralejší tím, že mytickost Platónovu mírní. Opravdu dva typy platónovci, aristotelovci. Uvědomil jsem si to také na svém poměru k Brentánovi, který byl pronikavý typ Aristotelika. Když jsem teď nedávno byl v Aténách, překvapilo mne nejvíc, že k těm chrámům na Akropoli nevedly žádné schody ani pořádná cesta. Postavili chrám rovnou do přírody, jako by tam vyrostl z půdy. Teprve Římané, větší formalisté, přidali chrámům schodiště. Zrovna tak vyrůstá ta řecká filozofie, věda, poezie a umění uprostřed řecké přírody a primitivního života. Zjevení, tak jako starý a nový zákon, jsou zjevením palestinské pouště a primitivismu židovského když už mluvíme o antice a židovství. Vemte si, jak ty dva malé národy, řekové a židi, měli a mají vliv na celé kulturní lidstvo. Řekové nám dali umění, filozofii, vědy, politiku, židé, teologii a náboženství. Byli sice před nimi egyptiané, byli babyloniané, ale jejich kultury právě přijala a zpracovala antika. My ještě žijeme z antiky a židovství, celá Evropa. Sotva o tom víme, ale antika je ve všem. Na americké civilizaci je vidět, že přímo z antiky nerostla. Je v ní prvek nový, to, pionýrství, ten praktický optimismus. My se proto máme čemu učit od nich, tak jako oni od nás. Ale stejně je v nás ještě i středověk. Už katolicism přijal antiku a pokusil se o kulturní syntézu ze svého stanoviska, ba byl svým způsobem pokračováním antiky. Vždyť i v evangeliích jsou prvky antické. Proto by se na latinských školách měli číst také někteří autoři církevní. Něco antika neměla. To, co máme my, severním podnebím, ten teplý poměr k domu, ke krbu, k rodině, k ženě, k dětem, řekům a římanům. Chybí naše zima, nevědí, co je to sedět v teple děti kolem matky a babičky. Antický člověk politizoval a filozofoval na ulici. My se zavřeme doma a můžeme špekulovat nad knihami. Dokonce ten ruský člověk sedí si za pecí a nemyslí, jen dumá. Víc osamocenosti a uzavřenosti. Víc rodiny, to je to severní. Podívejte se jenom kolem sebe, jak žloutnou a barví se stromy. Co všechno je ve čtveru ročních počasí, co pořád jiných krás, jiných dojmů a ovšem kolik i složitějšího a intenzivnějšího hospodaření podle počasí, to ti taliáni tak neznají. A toho v antice není. To se rozumí pro klasické vzdělání sem, jen to nemá být slovíčkářství. Vždycky je dobře poznat duši jiného národa. Antika byla Poměrně primitivní po stránce náboženské, vědecké, filozofické a umělecké, a stejně tak technické, hospodářské i politické, a tož se v ní můžete snadněji dostat k jádru věcí. A zejména mladému člověku je ta primitivnost jaksi kongeniální. I na tom něco je, že klasické jazyky. Mají jistou jasnost a logičnost. Latinská a řecká gramatika člověka očí přesnosti a puntičkářství v myšlení a mluvení. A ta veliká krása, čistota a harmonie v umění. Krásná forma a dokonalost umělecká jsou věčné. Vždycky by se měl číst Homer, Sofokles, Aischylos a v dospělejším věku Euripides. Měl by se aspoň ve výňatcích číst Teokrit a jiní a v latině Vergilius, Horacius, Tibulus, Propercius a ovšem historikové. Z Cicerona stačí si snad přečíst jednu, dvě řeči. Jeho říkání filozofické... Má zájem pro toho, kdo zná filozofii řecké a dovede srovnávat v čem a jak se Cicero živil u řeků. Řečtina byla v Římě, čím byla v středověku latina, čím později francouzština. Vos exemplaria greca nocturna versate manu versate diurna. Pamatuju si ten verš římané už měli problém dvojjazyčnosti a nestyděli se učit jazyku cizímu. Jejich légie nebyly řečtinou zadrženy v podmanění světa. Když už antika, tož antika, proč by se na gymnáziu nečetl svatý Augustín a třeba i kousek splotina? A myslím, že by se mělo číst v originále, ale s dobrým překladem v ruce. Teď už máme některé pěkné překlady. Kdybych měl peníze, tak bych založil fond na vydávání vzorných překladů všech řeckých a latinských autorů. Počkejte, kolik pak by tak na to muselo být peněz, to by byla dobrá věc. Potom bych chtěl stejně vydávat. Klasiky ostatních národů a dobré životopisy. To nám také chybí. Krom toho bych chtěl založit glyptotéku. Měl bych na ní místo. A vzornou, živou knihovnu, knihovnu vzdělaného člověka, na tu mám plán. A myslím vám na ně, když nemohu usnout. Můj Bože, takových pěkných úkolů kulturních by bylo. Jen počkejte, snad se zmůžeme na politiku opravdu kulturní. Další filozofické vlivy na mne značně Kont Hume Mill. Přitom se nesmí zapomenout, že na nás mývají vliv lidé a autoři, se kterými nesouhlasíme. Český život ve Vídni ten se soustředoval ve spolcích dělnických, pak v besedě a v akademickém spolku. V tom byli většinou moravané. Někteří pražáci se mi líbili míň. Skoro dva semestry jsem byl i předsedou akademického spolku. Proč? No, Někdo musel být předsedou a já měl něco peněz. Skoro všechny jsem nechal v tom spolku, když těho potřebovali. Ukládat peníze, to mě nikdy nepřišlo na mysl. Tehdy jsme uspořádali oslavu Aloise Vojtěcha Šembery. Ano, toho, co napsal dějiny české literatury byl lektorem češtiny na Vídeňské univerzitě. On také zasáhl do těch rukopisných bojů, byl proti rukopisům a za to byl tak napadán, že jeho jediný syn, nadaný člověk, odcizil se národu. Stal se vědomně Němcem. Krom toho syna měl Šembera dceru, Zdenka se jmenovala. Hodně starší než já, vzdělaná a taková energická, študenti v ní viděli emancipovanou. S ní jsme ujednali ty otcovi oslavy. Dopisoval jsem si s ní zvláště z Lipska. Pro Šemberův almanách jsem napsal esej o pokroku. Jinou z mých prvních prací tištěných byl článek o Platónově vlastenectví, který vyšel v nějakém almanachu moravském. Tenkrát jsem si dal nom de plume vlastimil. V pozdějších bojích v Praze vlastenčící odpůrcové mě obžalovali, že jsem to jméno odhodil, když jsem se dostal na německou univerzitu. Zatím jsem se zastyděl, že své vlastenectví tak rozhlašuju. A jako vídeňský docent jsem přece vydal svou českou přednášku o hypnotismu. Do Moravské Orlice jsem napsal politické úvahy pro politiku aktivní a nějaké články jsem poslal Václavu Vlčkovi do osvěty. Jeden byl o Šopnhaurovi a druhý to už nevím o čem. Vlček jich neotiskl, myslím proto, že jsem měl kostrbatou češtinu plnou rusismu. Tehdy jsem se zabýval ruskou literaturou. Ale když jsem později bydlel u Vlčka, řekl mi, že ten článek o Šopnhaurovi neotiskl proto, že o Šopnhaurovi psával Tyrš. Roku 1875 v říjnu jsem se u Brentána setkal s Durdíkem. Řekl mi, že Vlček nepřijal mého pojednání o Schopenhauerovi, protože dva spisovatelé, Tyrš a Zákrejs, tohoto filozofa chtěli doporučit českému národu. Má doktorská TZ 1876 byla Platón o nesmrtnosti, vlastně Platónovo učení o duši. Tu jsem jako mnoho jiných rukopisů spálil. Něco dobrého v ní bylo, ale kdo by se s tím schovával? Do Lipska jsem šel už jako doktor filozofie, na podzim 1876. Lipsko je mě místem, kde jsem poznal svou ženu. Na univerzitě jsem se zabýval filozofií a teologií. Študoval jsem protestantism, jak se jevil v zemi protestantské a vzdělané. Pamatuju-li se dobře, napsal jsem Lipsku článek o pokroku. Na něm znalec může vidět jak jsem se v otázce náboženské vyvíjel a jak jsem zrál. Celkem ještě nedost jasný, nedost rozhodný. S kamarády ve Vídni jsem si dopisoval. V Lipsku byli tenkrát čeští filologové, kteří se tam připravovali na své povolání v Rusku. Byl tam zorganizován ruský seminář a tuším i internát, kde se studenti učili rusky a zároveň se na univerzitě vzdělávali ve filologii. S některými jsem se dostal do styku. Chodil jsem do Českého spolku. Členové byli hlavně dělníci. Tam jsem se seznámil s lužickým spisovatelem Pěchem. Německy se psal pech horoucím milovníkem Havlíčka. O Havlíčka se měl zájem hned na gymnáziu. Opisovali jsme si jeho satyry a čeho jsme se tenkrát v polovici šedesátých let dopídili. Pěch mi ukládal, aby se Češi Havlíčkem zabývali seriózněji než potud. Divnou náhodou jsem té výzvě mohl dostat. Tenkrát mě také zajímalo studium a pozorování lužických srbů. V drážďanech jich bylo víc, tam jsem mohl občas hovořit s těmi, kteří se soustředovali kolem katolického dvorního chrámu. Hlavně jsem pozoroval na Pěchovi, německém překladateli Pipina Spasoviče, jak se z Lužičana stává Němec a co slovanského na Lužičanech ještě zůstalo. Později jsem už z Prahy dojížděl do Budušína a pokračoval ve svých pozorováních. Tehdy v Lipsku jsem se také zabýval spiritismem. Četl jsem mnoho o všech druzích okultismu už předtím ve Vídni. V Lipsku jsem se dostal mezi spiritisty a mohl jsem je tedy pozorovat. V té době, tuším, byl pro spiritismus získán astronom a filozof Cellner. Ten zájem mě pak ve Vídni vedl k pečlivějšímu studiu hypnotismu. Ani nemusím říkat, že jsem se spiritismem a okultními zjevy nedal chytnout. Jsou některé zjevy, jimž nerozumíme, ale můj ty bože, čemu vlastně rozumíme?